Žádáme občany, aby nadále vyčkali a nepodnikali hromadné ataky obchodu s podvlékacím prádlem. V současné situaci sice panuje nedostatek tohoto druhu oděvu, ale vláda krizovou situaci urychleně řeší. Evropská unie přislíbila dodávku 5000 kusů, ovšem kvůli kruté zimě na celém kontinentu nemůže více postrádat. Proto se představitelé České republiky rozhodli kontaktovat Čínu, která vyrobí jednu hromadnou dodávku za sníženou cenu. Podvlékačky budou dodány do několika dnů.